šel za ní kmotr vlk. Hej, hej, koleda, natahuje na ní krk. Hej, hej, koleda, paní kmotra, pojď dolů. Hej, hej, koleda, a já dolů nepůjdu. Hej, hej, koleda, když mi kuláš na tělu je, čertík za ním poskakuje. Mik, miku, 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 mikuláš, přišel s čertem na guláš. Vítám vás, milé děti. Vítám taky vás, rodiče. Tak, tady máme školačky, jak pod ty se jmenuješ? Adélo, ty jsi tak ve čtvrté třídě. Všechno dobrý? Geometrie. Geometrie. Tak ať ti dobře, ať máš ostrý kružítko. Děkuji. Prosím. Máš tady pro hlužovou hodinku, máš kružítka. Tak tady máš andílka na masu. A ty se jak jmenuješ? Tak, ty se jmenuješ jak? Petra. Petra. Nevymýšlet koupárny a chytračiny a zabrat někdy. No. Jak to chceš? Děkuji.